polovině května se dostihový areál otřásal pod návalem návštěvníků a burácejících strojů. Motoshow Slušovice je již vyhlášenou a vyhledávanou víkendovou akcí. V programu opět jako každoročně byla zařazena soutěž Ukaž, co umíš, pro všechny, co mají co ukázat ostatním na svém motocyklu. Dále soutěž Top Bike o nejzajímavější vytuněný motocykl. Své kousky na kroskách tam předváděli profesionální kaskadéři Pepa Sršeň, Pavel Vik, Marek Matoušek. Freestyle předvedl Petr Kuchař, Petr Pilát a další. Nechybělo ani pálení gum, stavění na přední a zadní kolo. Tradiční motovýjížďka se jela v sobotu před 14. hodinou. Jelo celkem přes 140 motorek a pohled to byl úžasný. Co říci závěrem, prostě stojí to za to. Příště přijďte i vy, co jste si nechali utéct ročník 2009. Televize Slušovice. Slušovická farnost v roce 2009 opět uspořádala svaté přijímání. V tomto roce absolvovalo 29 dětí. Pan farář Emil Matušu měl jako vždy průvodní slovo a celým obřadem provázel. Bratři a sestry, dneska slavíme svátek svatého Jana Nepomuckého, který je velký patron jak nás kněží, tak také celého českého národa. Televize Slušovice. ASPV Slušovice je organizací, která sdružuje několik sportovních oddílů. Vede žáky k pravidelnému cvičení a snaží se u dětí vypěstovat lásku ke sportu. Rozvíjí u nich pohybové dovednosti, zvyšuje jejich fyzickou zdatnost, sílu a obratnost. Seznamuje je s pravidly určitých sportů. Také u nich rozvíjí kladné vlastnosti pro život, čestnost, smysl pro fair play, kolektivní hru, ctižádost, poctivost a kamarádství. Jednou z mnoha akcí, které během roku cvičitelé ASPV připravují, je přehlídka činnosti. Slušovickou sportovní halu tak zaplní oddíly, které během roku pracují. Contrast dance, kroužek aerobiku, sportovních her či florbalu. Své umění zde ukážou také kroužky, které jsou ve Slušovicích organizovány, ale nejsou členy Asociace sportu pro všechny, jako například mažoretky, břišní tanečnice, oddíl karate nebo sportovního aerobiku. Televize Slušovice. Poslední květnový víkend uspořádalo sklenářství Nonstop Dětský den, který se konal již třetím rokem na dostihové dráze ve Slušovicích. I přesto, že počasí ze začátku příliš nepřálo, zúčastnilo se asi 600 dětí, které si užili odpoledne plné soutěží, zábavy a radosti. Televize Slušovice, televize s úsměvem. Již třetí rok se ve Slušovicích na prostranství u pošty tyčila Majka. Letos se opravdu povedla. Měřila 23 metrů. Dva předchozí roky jsme se setkali s tradicí a Majku jednoho dne našli skácenou na zemi. Tentokrát se domluvili členové hasičů, ASPV a kulturní a sportovní komise, že ji budou hlídat. Měsíc uplynul jako voda. Během něj hlídači zjistili, že se dá večer vydržet bez televize a že na večerním táboráku je cosi přitažlivého. Dokonce se u Majky vždy zastavil i pár kolem jdoucích a příjemně si popovídali. Někteří hlídači si po měsíci umí dokonale připravit špekáček či klobásu. Během každodenních hlídek zažili i pár veselých historek. Ti, co se této rozsáhlé akce zúčastnili, by jistě mohli povídat. Také proto všichni hodnotili hlídání jako něco jedinečného. Na slavnostní kácení máje byl připraven pestrý program. Účast rodičů a dětí byla velká. Po úvodním vystoupení mažoretek skupiny Genesis, dětí základní školy Neubus a také vystoupení taneční skupiny Contrast Dance došlo k hlavnímu bodu dne – kácení májky. Zručnost při kácení májky a při další soutěži s pilou předvedl i pan starosta František Pavelka a tak si zajistil první místo v rychlosti přeříznutí májky. Následovaly další soutěže pro chlapy – v hodu špalkem, v pití piva. Maminky a děti si taky přišli na své při skákání v pytlích. Potěšením pro oko byl příspěvek country kroužku, taneční vystoupení Jožin z Bažin, dětí ze základní školy Neubus.
Velkou atrakcí bylo vystoupení železného Zekona z Bystřice pod Hostýnem. Jeho kaskadérské kousky sledovaly vyjevené oči všech přítomných, hlavně těch nejmenších. Dobrovolnice si mohli zkusit, co všechno takový chlap unese, utáhne a zvládne. V hasičské zbrojnici bylo postaráno o občerstvení. Zmrzlinu zajišťovala firma paní Křenkové, k poslechu i k tanci hrála kapela Showband. Při loučení s kácením máje byla úsměvnou tečkou písnička Už koníček pádí, produkovaná Amplionem nového hasičského auta. Za zorganizování děkujeme všem zúčastněným, hasičům, členům ASPV, majoretkám, základní škole Neubus a kulturní a sportovní komisi Slušovice. Za finanční podporu pak městu Slušovice, restauraci Přerovská a paní Křenkové. Těšíme se zase za rok. Televize Slušovice. V nedělní podvečer 19. dubna jsme měli možnost přivítat ve Slušovicích cymbálovou muziku Hradišťan. Koncert zorganizovalo město Slušovice u příležitosti ukončení opravy střechy kostela Narození svatého Jana Křtitele. Měl být poděkováním všem, kteří se jakýmkoliv způsobem podíleli na její opravě. Koncert prováděl mluveným slovem primáš souboru Hradišťan Jiří Pavlica. Ve svém projevu mimo jiné také vtipným způsobem poblahopřál k 60. narozeninám našemu knězi páteru Emilu Matušu. Televize Slušovice. Automobilové soutěže jsou ve Slušovicích dosti populární. Jedním z dalších podniků je Rally Sprint Kopná. Jedná se o nejstarší rally sprintový podnik v České republice. V roce 2009 se konal již po sedmé. Jeho trať je umístěna na rozhraní Hostýnských a Vizovických vrchů. Ve slušovickém areálu dosťové dráhy bývá umístěna servisní zóna a uzavřené parkoviště. V centru Slušovic na náměstí se odehrávají slavnostní start a cíl celé rally. Pořadatelem Impromat Rally Sprintu Kopná je Rally Sprint Klub Trnava, který pro posádky nachystal 9 rychlostních zkoušek, vytyčených na 4 úsecích. V tomto ročníku zvítězil Jaromír Tarabus, na druhé pozici byl Gregor Grip a třetí příčku obsadil Josef Peták. Impromat Rally Sprint Kopná je zařazen do Autokont mistrovství České republiky ve Sprint Rally. Kromě toho se jede také jako další díl poháru K4, poháru České republiky v rally a poháru mládeže. V neděli 16. srpna se v areálu Slušovické dostihové dráhy uskutečnil 7. podnik letošního seriálu Rally Slalom 2009. Tentokrát pod hlavičkou společnosti Saneco Uherský Brod. Trať postavená na okruhu kolem dostihovky, známá z bývalých ročníků Barunky či Kopné, byla proložena několika samovolnými brankami a retardéry. Letošní okruh měřil 1,8 km. Posádky jej absolvovali celkem 4x. Do závodu se přihlásilo doposud rekordních 74 posádek, převážně z řad amatérů, ale i zkušených soutěžních jezdců. Televize Slušovice. Již 18 let se ve Slušovicích můžeme setkávat se skauty. Skauting je životní styl, je to snaha o rozvoj nejen dovedností manuálních, ale také morálních. Šíře aktivit je prakticky neomezená a kombinuje činnosti sportovní, výtvarné, hudební, zálesácké, řemeslné a tradiční. Počátkem září připravili slušovičtí skauti lákavý program pro děti ze Slušovic a okolí na sídlišti Padělky. Jednalo se o náborové odpoledne. Nábor tohoto rázu, který tady pořádáme, tak děláme 5. rokem. Jeden ročník byl pravda přerušen deštěm, ale jinak vždycky se snažíme udělat co nejatraktivnější program, aby to bylo prostě zajímavé, aby to lákalo děti do skautu. V současnosti má středisko zhruba 60 členů a musíme říci teda, že zájem se v posledních 3 letech celkem zvýšil, hlavně v oblasti nebo v té kategorii vlčat a světlušek.
Je to tím asi, že vlastně scouting nabízí takovou jako všeobecné nebo vzdělání, vychování. Je to prostě organizace, která se zaměřuje na různé aktivity. Není tam jedno zaměření třeba jenom na výtvarnou výchovu, ale vlastně tam ten cíl je i sportovní, i výchovný. Je to prostě taková výchova k jakési kaloka gáty, kdy má být jakási jednota i toho ducha a těla a snaží se vytvořit i dobré prostředí nebo dobrou partu, která vydrží většinou ta přátelství vlastně na celý život. Zkušenosti, kamarádství a nabídka seberozvoje, podpořená stoletou tradicí, činí ze skautingu širokou nabídku trávení volného času. Jaké pořádají akce, můžete získat na stránkách slušovice.borec.cz. Televize Slušovice. 13. září 2009 uspořádalo město Slušovice v místním kostele koncert Evy Hennichové. Je nejen zpěvačkou, kytaristkou, skladatelkou i textařkou v jedné osobě, ale především charismatickou osobností, která dovede zasáhnout srdce lidí všech generací. Její písně jsou osobní výpovědí člověka, který umí nahlédnout pod povrch skutečností všedního života. Narodila se ve Zlíně, od dětství se věnovala zpěvu a hře na kytaru. Ve svých 11 letech zazářila jako filmová hvězdička v jedné z hlavních rolí seriálu My holky z městečka. Po maturitě na gymnáziu byla přijata na konzervatoř Jaroslava Ježka v Praze, kde vystudovala současně dva obory – zpěv a hru na kytaru. Vystupuje po celé republice, ale i v zahraničí. Vybírá si komorní prostory klubů, hradů, zámků, kaplí a kostelů, kde její něžná hudba s texty provokujícími k zamyšlení oslovují publikum. Navštěvuje s oblibou věznice a psychiatrické léčebny. Často jsou její koncerty také benefiční. Má na svém kontě asi 1500 koncertů, což je vzhledem k jejímu mládí číslo úctyhodné. Televize Slušovice, televize s úsměvem. Český svaz chovatelů drobného zvířectva ve Slušovicích uspořádal v roce 2009 další výstavu. Tentokrát se jednalo o 8. krajskou soutěžní výstavu Zlínského kraje. Záštitu převzal hejtman Stanislav Mišák. Místní svaz tímto také oslavil 45. výročí od znovuzaložení tohoto spolku ve Slušovicích. V úvodní řeči přivítal předseda svazu chovatelů Petr Kovář, starostu města inženýra Pavelku a zástupce sponzorů pana inženýra Garguláka. Takže vážení přátelé, chovatelé, milí návštěvníci naší výstavy ve Slušovicích, dovolte mi vás přivítat tady a zároveň přivítat mezi námi starostu města inženýra Pavelku, zástupce hlavního sponzora z firmy Brola, pana inženýra Garguláka. Celé odpoledne a procházku expozicí zpříjemňovala dechová hudba. Mohli jste zde natrefit celkem na 25 druhů králíků, 150 kusů vodní a hrabavé drůbeže a taktéž 150 holubů. Letošní množství vystavovaných exponátů bylo díky účasti jedné stovky chovatelů ze 4 okresů Zlínského kraje. Televize Slušovice.